Dobrý večer, ano, můžete zatleskat, já myslím, že to stálo za to, jako takový předtím, který jsme ještě tím večer. Pravdu nádherné, já jsem se původně chtěl tak jako vtančit, abych vás inspiroval k tomu, že tento parket je tu pro vás, pak jsem si říkal, nebudu kazit tady tuto úžasnou slavnostní chvíli. Konec konců toho prostoru tančení tady bude ještě dnes spousta, bude dobré, až k tomu bude hrát hudba. Stejně tak jsem rád za ten slavnostní okamžik, který spustila tato fanfára, a že je to slavnostní okamžik, protože začíná tady v Hodoníně další ples muzikantů. Vítejte na něm! Té krásné hudby tady bude opravdu spousta. Postupně se vám v průběhu večera představí hned pět dechových kapel, to je tedy ten hlavní program tady. Mimochodem, ty kapely jsou také součástí seriálu dechových hudeb, který probíhá tady v Domě kultury v Hodoníně. Pokud chcete tady o tomto programu vědět víc, tak se podívejte na webové stránky Domu kultury Hodonín, anebo jsou informace také na plakátku ve foyer. Když už jsme u toho foyer, tak tam bych vás také nasměroval, protože tam můžete ochutnat výborná vína, například z vinařství Marada. No a kdo to chce vzít trošičku rychleji, tak jsou tam i výchané nápoje, ty se zase stará bar Altar, také něco na zub, to je v režii restaurace Družba. Pokud byste se chtěli zvětšnit v nějakém veselém kostýmku nebo podobně, tak je tam také moravský fotokoutek. Prostě nevynechávejte ani foyer, navíc od 20 hodin tam bude hrát cimbálová muzika Balán.